Takže dámy a pánové, vítejte u tohoto dílu, této prozkoumávačky divných míst. Dneska tady máme bounty hunting jedné známé osoby jménem Niggerman. Takhle asi vypadá. A podle poslední známé lokace by se měl nacházet někde tady, na tomto hřišti. Takže se rozdělíme, borci. Ty, Kubo Šrámku, tady něco prohledej, vole, třeba tam sere. Ty, to tady prohledej tady, brácho. Jo? A já to tady jdu nějak prohledat. Hej, mám úplně déjà vu, jak kdyby tady už nikdy někdo zdechl. Podíváme se tady. Úplný hovno. Ty vole, hej, to je divný. Podle mě tady fakt někde ale je. Ukáž? Ty vole, jako kdyby tady už někdo zdechl. Ty vole, tady jsem podle mě už někde ležel. Nevadí. Ty vole, vypadá to tady super. Pane Niggerman, jste tady? Tady nic není. Ty vole. Jsou překážky. Hej, čau borci. Co, našli jste něco? What the fuck? What the fuck? Hej, borci, co to je? Tady Niggerman! Ty vole, kde je? Kam jsem? What the fuck? Ty pičo, hej. Kubo, ty vole, hej. Kde je ten? Musíme ho jít najít, vole. Hej, ty vole, tam zůstal Kenzie. Hej, ty vole, co tam dělal ten freaky borec? Hej, ten Niggerman ho asi dostal. Hej, to je... Ty vole, slyšel jsi to? Ty vole, on je tam, jdem tam. Ty vole, Niggerman, kam běží? Hej, to je Kenzie, hej, Kenzie. Hej. Co to je? Hej. On je mrtvej, kámo. Hej, tak to je frdel. On nemá tep. Kámo, nemám tep. Hej, musíme najít toho Niggermana. Hej. Kámo, jdem ho najít oba dva. Pojď, káko. Jdeme hledat Niggermana. Hej, yes, bro. Musím ho najít, hej. Ty vole. Podle mě někdo tady bude. Hej, Kenzie je mrtvej, kámo, co budeme dělat? Hej, nevím. Hej, ale to je crazy, jak svině. Hej, to je úplně nejvíc, kámo, já se asi zabiju. Hej, ty vole. Kde může být? No. To je úplně v piči. Ty vole, až tady nikde není ten borec. Co to kurva? What the fuck? Ty vole. On ho zabíjí. Ne. On zabíjí Kubu. Do piči. Kurva, jdu se schovat. Ne. O pár hodin později. Ty vole. Hej, tady je normálně mrtvej Kuba. Hej, to je úplně v prdeli. Hej, Kubo Šrámku, hej, vstávej. Hej, brácho. Hej, pičo, byla kalba, hej, ne? Ty pičo, on je fakt mrtvej, brácho, hej, tak to je úplně v prdeli. Hej, ty vole, musím tady projít nějakou překážkou, protože ty vole, Niggerman, ten mě úplně sejmal. Hej, vole, co teď budu dělat? Dobrý den, pane. Ty vole, já mám kameru, brácho. Hej, to je v prdeli. A kurva, já jsem skoro mrtvý. A já nemůžu dýchat. Ty vole, Niggerman. Jo. Pojď sem, baby. Dělej tu minžu teď a tady. Jedeme hotel 4 hvězdy na pokoji. Jen my dva, má dělo prdel, má dělo kozy. Umí se hejbat, má dlouhý vlasy, chce tancovat, chce se bavit. Nechce se jí spát.